Průmysl 4.0 je určitá vize, koncepce, která nám říká, kudy se bude naše technologie, naše průmyslová výroba, naše ekonomika ubírat v příštích 15-20 letech. Vidíte všude kolem, že nastupují mobilní technologie, všude se napojujeme na internet věcí a tak dále. A všechna tato napojení, prosíťování mění naše životy, mění průmyslovou výrobu a právě ta vize, kam chceme dojít, a která nám má pomoci se zorganizovat tím směrem, to je průmysl 4.0. Česká republika na tom není špatně, dokonce bych řekl, že patří k těm 4-5 zemím v Evropě, které nejvíce prosazují myšlenky průmyslu 4.0. Je to přirozené. Ta koncepce vznikla v Německu a řada našich firm, skoro půlka ekonomiky, je závislá na dodávkách do Spolkové republiky Německo. Takže je přirozené, že všechny ty standardy, všechno to úsilí by mělo být podobné a na sebe navazující. Tak na ČVUT pracuji více než 40 let, ale v posledních 10 letech jsem se věnoval vybudování ústavu Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky, který byl letos otevřen. Máme tam v současné době 170 výzkumníků v oblasti právě robotiky, umělé inteligence a průmyslu 4.0. A snažíme se propojovat excelentní výzkum, takový ten špičkový, mezinárodně uznatelný, s pomocí českým malým a středním podnikům, protože se domníváme, že nastává chvíle, kdy státní peníze investované do výzkumu, do vědy, do inovací by se měly vracet do průmyslu a do společnosti. Takže to v té obecné poloze, jinak kdybyste chtěla vědět, čím se zabývám konkrétně, tak se zabývám agentním dynamickým plánováním a rozvrhováním montážních operací při montáži v automobilovém průmyslu nebo leteckém průmyslu. Konkrétně děláme velký projekt pro Airbus Group, který se týká flexibilní, rychlé montáže trupu Airbusu 350. Já si myslím, že to je zásadní problém nebo zásadní otázka, před kterou teď stojíme. Jestliže školy vysoké jsou vlastně jednak nositelem znalostí, jednak potenciálem mladých, motivovaných lidí, pracovní síly, kvalifikované, tak je přeci povinností těch škol spolupracovat s praxí a ty své znalosti prostřednictvím těch mladých lidí do toho průmyslu přenášet. Protože co nás bude živit v budoucnu, to bude průmyslová výroba, budou to kvalitní služby a prostě zdrojem všeho jsou ty školy, státem financované nebo ze soukromých zdrojů, nicméně mají určitou společenskou povinnost. Samozřejmě, že my spolupracujeme s celou řadou firem, ať již s velkými globálními hráči, jako je třeba Siemens, nebo Airbus, nebo Toyota. Spolupracujeme ale čím dál tím víc, a to nám dělá radost, s malými českými středními firmami, které potřebují to know-how víc než kdokoliv jiný. Čili zájem je potřeba to jenom dobře nastavit. Otevřít ty školy průmyslu. No a samozřejmě průmysl si musí připravit také nějaké finance, bez těch to nejde.